No chtěla. To bude pálit jak hovado, to už vidím. Chápeš, ale zase to jsou určitě ty, co jsou schované z té velké karbice. Podstrč to riadne. Riadne, teraz, ešte. No. Ťahaj. Tak, len to ťahaj, po spodku ti ťahaj. No. Tak. Rovno ste to mali dať, Ježišmária. Na čo to dávate na také tenké? Sa ti to rozláme. Veď no, popál sa. Ja neblázni teď. Kurva fix, nechcem předtím. Do vrchu naliate? Mhm. Ty vole. Ale vo vrchu. Pryč s tím. Tak to ešte lepšie. Váž, to smrdí. To už ne, To už už to je ne. struska. Ale